Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Pán s vámi. I s tebou. Drazí bratři a sestry, u televizních obrazovek, všichni, kteří jste tu s námi v Boršicích a budete s námi prožívat mši svatou. Zvláště myslíme na vás nemocné, osamělé, nebo starší, kteří tak rádi chodíte do kostelíka, ale už nemůžete. Také na vás, který trpíte povodněmi a máte tolik starostí a bolestí. Také vítám vás tady v chrámu svatého Václava v Boršicích. Vás všechny, spoluobčany, zvláště pána senátora, našeho pána starostu, pána místostarostu, zastupitele naší obce, pána ředitele základní školy, paní ředitelku mateřské školky, všechny představené našich spolků i členy, vás, mladí z pentličky, vás, drahá scholo, ministranti, dechovou hudbu a cymbalovou muziku. Vás všechny vítám na této slavnosti, kde chceme Pánu Bohu poděkovat za opravu kostela, prosit za naši obec a za všechny spoluobčany. Jak jsme si v tom nažívání tady mezi sebou nějak ublížili slovem, skutkem, teď si to odpustme, aby jsme s čistým srdcem byli jak jedna rodina Božích dětí. Vyznávám se všemohoucímu Bohu a všem, že často řeším, myšlením, slovy, skutky, a nekonám, co mám konat. Je to má veliká vina, proto prosím Matku Boží, Pannu Marii, všechny anděle svaté, i vás, bratři a sestry, abyste se za mne Boha přimlouvali. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doved nás do života věčného. Pane, smiluj se. Pane, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Pane, smiluj se. Pane, smiluj se.
Pomodleme se. Bože, ty jsi nám uložil, abychom milovali tebe a bližního, neboť v tom je smysl a naplnění všech ustanovení posvátného zákona. Dej nám sílu, abychom zachovávali tvá přikázání, naplnili je láskou a tak vešli do věčného života. Prosíme o to skrze tvého Syna, našeho Pána Ježíše Krista, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a králuje po všechny věky věků. Čtení z knihy moudrosti. Bezbožníci řekli, číhejme na spravedlivého, podívejme se, zda jsou pravdivá jeho slova. Zkusme, jak to s ním skončí. Je-li spravedlivým Božím synem, Bůh se ho ujme a vysvobodí ho z ruky protivníků. Zkoušejme ho soužením a trápením, abychom poznali jeho mírnost a přesvědčili se o jeho trpělivosti. Odsuďme ho k hanebné smrti, zda nalezne ochranu, jak říká. Slyšeli jsme slovo Boží. Čtení z listu svatého apoštola Jakuba. Milovaní, kde vládne nevraživost a sobeckost, tam je zmatek a dejaká špatnost. Moudrost hora je však především čistá, dále pokojná, zhovívavá, podajná, plná milosrdenství a dobrých skutků. Ne obojetná ani pokrytecká. Ti, kdo usilují o pokoj, rozsévají pokoji semeno, jehož plodem je spravedlnost. Z čeho vznikají války? Z čeho bojuje se mezi vámi? Jen z vašich žádostí, které bojují ve vašich údech. Žádáte, ale nemáte. Zabíjíte a nenávidíte. A přesto můžete dosáhnout ničeho. Bojujete a válčíte, ale nic nemáte, protože neprosíte. Prosíte a nic nedostáváte, protože prosíte špatně. Chcete to potom rozplývat na své rozkoše.
Slyšeli jsme slovo Boží. Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Marka. Sláva tobě, Pane. Ježíš a jeho učedníci procházeli Galilejí, ale on nechtěl, aby o tom někdo věděl. Poučoval totiž své učedníky a říkal jim: Syn člověka bude vydán lidem do rukou a zabijí ho, ale za 3 dny po své smrti vstane. Oni však té řeči nerozuměli, ale báli se ho zeptat. Potom přišli do Kafarná. Když byl v domě, zeptal se jich: O čem jste cestou rozmlouvali? Oni mlčeli, protože cestou mezi sebou rozmlouvali o tom, kdo z nich je největší. Ježíš se posadil, zavolal svých 12 a řekl jim: Kdo chce být první, ať je ze všech poslední a služebníkem všech. Pak vzal dítě, postavil ho před ně, objal ho a řekl jim: Kdo přijme jedno z takových dětí kvůli mne přijímá. A kdo mne přijme, nepřijímá mne, ale přijímá toho, který mě poslal. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Drazí bratři a sestry, kteří slávíte mši svatou s námi u televizních obrazovek, i vy, drazí bratři a sestry, tu přítomní. Zapomněl jsem na začátku přivítat vzácné kněze, otce Jana Gacíka, Salesiána, který aj tam, kde je televize Noé, působil tolik roků v Ostravě, Havířově a teď je tady s námi na důchodu, ale pracuje a dře furt. Díky, Janko. A toto je zase náš rodák, Drahomír Vojtěch, 2letý, teď je představený kapucínu v naší vlasti. Vojtěchu, vítej doma. Všichni jsme někde doma. Představme si nebeského Otce. Vždyť mohl svému synovi říct: Synku, ty jsi Bůh, ty budeš tam. Nemůžeš se narodit ve chlévě, žít v rodině jak ty hříšníci. A přesto narodil se v chlévě, žil v rodině, žil v dědině, v Nazaretě, mezi lidmi. Jak kdyby nám Bůh chtěl říci: vlastnímu synovi jsem chtěl dopřát rodinu, domov, vesničku, společenství. O co víc, drahí lidi, to přeji vám, abyste šťastně žili
ve své rodině, ve své obci, v tom společenství. Sám Bůh to takto chtěl svému synu a my jsme také jeho děti. Jak jsme slyšeli, jak kdyby sedlo to evangelium na tuto slavnost, ono sedne každou neděli. Když se člověk otevře, tak buď sedne, nebo nesedne, nakolik se otevřeš. Ale sedlo tak, že jsme tam slyšeli, kdo přijme takovéto dítě, mě přijímá. A my jsme všichni děti Boží, jak se říká, jedna dědina, jedna rodina. A my jsme dědina dětí Božích. A když budu svého souseda, toho z ulice nebo kohokoliv přijímat jako dítě, že ty jsi dítě Boží, tak jak já, tak ho přece nebudu tak pomlouvat. A vždycky budu s ním, pozdravím se, podám ruku, usměju se. Jsme děti Boží. A kdo přijme to dítě, tak je to Ježíš v něm. Představme si takovou panu Marii, veď ona taky měla sousedky. Co myslíte, že len tak klebetili, len tak nadávali, jak je zlá doba, že by to Maria dopustila? To byla taky občanka. Stejně Josef šel do práce, měl kolegy v práci. Stejně Ježíšek se nevyhýbal mladým dětem. Žili jak jedna společnost. Uvědomit si, že jsme děti Boží, jedna rodina. A druhá věc evangelia je úplně přesně na toto. O tom, že kdo chce být první, má se stát sluhou všech. A to je přesně to, co my potřebujeme v našich obcích, aby jsme si uměli posloužit jeden druhému, aby jsme si pomohli. Když ví, že ta tetička už nemůže do toho kostela, tak zajdi v neděli nebo když za ní povykládej jí, co bylo v kostele, co je v dědině. Když ví, že je někdo nemocný, stydí se zavolat kněze nebo je starý, zajdi ty za tím knězem nebo za tím člověkem, řekni mu, pán farář rád dojde. Když ví, že napadne sníh, neříkej, že to obec, to je obecní. A já ho neodhrnu ten sníh, lebo to je obecní, to nech obec dělá. Ty jsi obec, ty jsi farnost. Samozřejmě, že obec udělá, co je v jejich silách, díky za ně. Mít čisto před zahrádkou, před domkem, to je dědina. Když vidím, jak je postaráno tady o lidi, kteří do kostela nemůžou nebo jsou nemocní, či na domově pokojného stáří, nebo ve vašich rodinách, jak krásně o ně pečujete, to je nádhera. Když vidím mladé lidi, to musím aj do celé vlasti říci. To je zvláštna schola. Ona nikdy nic nechce. Člověk jí říká, máme farnost, peněz celkem dost, kupíme vám varhany nebo něco. Ne, my si otče zeženeme, vy potřebujete na střechu, potřebujete na to. Ještě si adoptuju dítě, v Africe to už platí dlhé roky, 7 000. Oni si vydělají na svatbách, na večeri chvál. Není to krásné? A tak i vy, babičky a dědečkové, nebo vy tam nemocní, co jste teď, vážte si i ty své děti, že vám tak třeba pomůžou. Buďte jak ta babička, jak v jedné básnice Rufus říká, že babičko, s tebou má týden 7 nedělí. Oni pak rádi za váma dojdou, protože uvidí, že ta babička je už ležák a přesto je spokojená, vyrovnaná. To je něco úžasného. A
A tak vidíte, že i mladí jsou úžasní. Nemůžeme říct v dnešní době, ta mládež je špatná. Není. A jak je špatná, koho je to i vina? I nás dospělých. Možno jsme opustili víru, možno jsme se dali na nevím jaké cesty. Ale všecko se dá napravit. Vždycky je čas. A tak neptejme se teď, co pro mě udělá obec, co pro mě udělá stát, co pro mě udělá společnost. Ale ptejme se opačně, co já udělám pro svoji obec, co já udělám pro svoji vlast, pro svoji společnost. A co můžu udělat? Zapojím se do života své obce a své farnosti. Budu tančit v pentle. Proč tady máme plno stárků a stárek? No lebo tančíte, lebo se na to chystáte, lebo chcete být spolu, lebo vás ten folklor baví. Někdo chce být hasič, někdo sportovec, někdo tak. A zapojuje se do života obce. A teď, když byly ty povodně, chuďatka tam, co jste to měli opravdu, my jsme to tu neměli. Ale i tak si ty dědiny pomáhali. A to kdo pomáhal hlavně? No spolky. Není to krásné? A tak, drazí bratři a sestry, ať je naše dědina, i ta vaša, který jste tu s námi skrze televizi Noé, je Bohem požehnaná. 2 bratři, jeden starší a jeden mladší, spolu měli velké pole, na kterém pěstovali pšenici. A když už ji vypěstovali, dali do snopu, tak si vždycky tu úrodu rozdělili na 2 půlky stejnou mírou. Jenže když už tak večer spali, šli spát oba 2, tak si ten starší říká, co já jsem starý mládenec, nikoho nemám, na co mi je tolik pšenice? Zanesu to bráchovi, ten je mladší, má malé děti, on to potřebuje. A tak v té noci tak tajně popřenášel ze své hromady hodně snopu svému bratrovi. Jenže v ten večer si i ten mladší řekl, co já mám aspoň ženu, mám aspoň děti, ale ten můj brácha je starší, kdo ví, co s ním bude, když zestárne, já se mám i o něho starat. A tak taky tajně popřenášel ty snopy z té své hromady jemu. Ráno se oba divili, jak to vždyť jsem popřenášela, hromady jsou stejné. A čekali do dalšího večera. A to se opakovalo, jenomže se tam oba 2 najednou potkali. A dojatí z bratrské lásky se vyobjímali. A toto je přesně to, drazí bratři a sestry. Vtedy i Bůh, jak kdyby zhlédl na to jejich pole a řekl, to je země požehnaná, svatá. Bo tam je ta bratrská láska. Takéž Bůh požehná naší obci i všem obcím v naší vlasti, všem obyvatelům. Amen. Věřím v Boha, Otce všemohoucího, i v Ježíše Krista, Syna jediného, Pána našeho, jen se počal z Ducha Svatého, narodil se z Marie Panny, trpěl pod Ponciem Pilátem, ukřižován, umřel, povřeněz, sestoupil do pekel, třetího dne vstal z mrtvých, vstoupil na nebesa, sedí po pravici Boha
Pane náš nebeský Otče, ty jsi dárce života a neustále se k nám stále skláníš a prokazuješ svou lásku. S tímto vědomím předložme Bohu své prosby a společně volejme. Prosíme tě, daruj církvi Ducha Svatého, aby byla znovu svědkem vtělení tvého syna a přinesla evangelium všem národům. Prosíme tě o dotyk tvé milosti pro všechny, kdo tě hledají. Prosíme tě o požehnání pro všechny členy našich rodin, o dar víry, zvláště pro nejmladší generaci. Prosíme tě o milost vděčnosti a chvály za to, co jsme s tebou zažili a kam si nás vedl a zachránil. Prosíme tě, Pane, za všechny naše rodáky a za naše spoluobčany. Uděl jim prosím dar zdraví a boží požehnání do dalších dní. Prosíme tě, Pane, přispěj na pomoc světu, který je zasažen násilím, válkou a daruj lidem tak potřebný mír. Prosíme tě, aby v těchto těžkých dnech nalezli u tebe lidi útěchu a pomoc, které postihla povodeň, ať najdou potřebnou sílu na opravu a znovu vybudování svých domovů a obcí. Prosíme tě za nás všechny, abychom byli jakýmkoliv způsobem nápomocní těm, kdo to nyní nejvíce potřebují, a prokázali svou štědrost a vzájemnou solidaritu. Prosíme tě za všechny zemřelé a zvláště za ty, na které již nikdo blízký nevzpomíná. Prosíme za živé a zemřelé obyvatele obce Boršice a všechny boršické spolky. Prosme i na úmysly tu přítomných sloužících kněží, zvláště na úmysl i této mše, za zemřelou manžela Františka a Františku Brzicovi a živou rodinu. Dobrý a milosrdný Bože, nedokážeme do své modlitby zahrnout všechny potřeby světa. Věříme však, že znáš každého z nás. Ty jsi útočiště a síla. Vyslíš naše modlitby a přijď nám na pomoc skrze Ježíše Krista, který žije a vládne na věky věků. Amen. Dát ti lásku svou.
Modleme se, aby Bůh přijal oběť své církve. Bože, přijmi dary svého lidu a učin svou moci, ať jsou skutečně tím, co o nich z oddanosti víry vyznáváme. Prosíme o to skrze Krista našeho Pána. Pán s vámi, vzhůru srdce, vzdávejme díky Bohu našemu Otci. Vpravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, svatý Otče všemohoucí, věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky. Neboť v tom poznáváme tvou velikou slávu, že se tvá božská moc ukázala skrze lidskou bezmocnost. Vždyť tvůj syn, náš Pán Ježíš Kristus, se vydal na pospas smrti a nás smrti vydané ze smrti zachránil. Skrze něho, anděle, chválí tvé jméno, hledí na tvou tvář a ustavičně se radují. Také my se připojujeme k jejich chvalospěvu, vyznáváme tě a voláme. Pravdě jsi svatý Bože a právem tě chválí všechno, co jsi stvořil. Neboť skrze svého Syna, našeho Pána Ježíše Krista, moci Ducha Svatého všemu dává život a všechno posvěcuješ a ustavičně si zhromažďuješ lid, aby od východu až na západ byla tvému jménu přinášena oběť čistá. Proto tě, Otče, pokorně prosíme, posvěť svým duchem tyto dary, které před tebe klademe, a se stanou tělem a krví tvého Syna, našeho Pána Ježíše Krista, neboť on sám nám přikázal slavit toto tajemství. V noci, kdy se za nás vydal, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky a požehnal, lámal, dával svým učedníkům a řekl: vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kalich, vzdal ti díky a požehnal, dal svým učedníkům a řekl: vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná. To konejte na mou památku. Tajemství víry, tvou smrt zvěstujeme, tvé vzkříšení vyznáváme, na tvůj příchod čekáme, Pane Ježíši Kriste. Proto na památku spasitelné smrti tvého Syna, jeho vzkříšení a na nebe vstoupení a v očekávání jeho slavného příchodu přinášíme ti, Bože, toto díku vzdání, tuto oběť živou a svatou. Shlédni na oběť své církve, vždyť je to oběť tvého Syna a jeho oběti jsme byli s tebou usmíření. A nás všechny, kdo přijímáme jeho tělo a krev, naplni ho svatým duchem, ať jsme jedno tělo a jedna duše v Kristu našem Pánu. Skrze něho, ať se před tebou stáváme obětí úplnou a ustavičnou, abychom dostali dědictví s tvými vyvolenými.
s nejsvětější Pannou a Bohorodičkou Marií, s jejím snoubencem svatým Josefem, s tvými apoštoly a slavnými mučedníky, se svatým Václavem a se všemi svatými, našimi zastánci a stálými pomocníky. Pro tuto oběť našeho smíření dej Bože celému světu mír a spásu. Pamatuj na svou církev po celém zemi, upevní ve víře a lásce. Pamatuj na svého služebníka, papeže Františka, našeho arcibiskupa Josefa, pomocného biskupa Antonína, na celý biskupský sbor, kněžstvo a všechen vykoupený lid. Slyš naše prosby, dobrotivý Otče, a stůj při nás, že stojíme před tebou podle tvé vůle. Smiluj se nad svými rozptýlenými dětmi, abychom všichni byli jedno v tobě. Přivítej ve svém království naše zemřelé bratry a sestry i všechny, kdo z tohoto světa odešli v tvém přátelství. Splň naši naději, že s nimi budeme v tobě věčně žít a vidět tvou slávu skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť skrze něho dáváš světu všechno dobré. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva. Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věků. Pomodleme se, jak nás naučil náš Pán Ježíš Kristus. Otče náš, vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Neboť je Pane Ježíši Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůle ji naplňuj pokojem a veď k jednotě, neboť ty žiješ a králuješ na věky věků. Pokoj, Páně, ať zůstává vždycky s vámi. Pozdravte se navzájem pozdravením pokoje.
beránek Boží, ten, který na sebe vzal hříchy světa. Blahoslaveni, kdo jsou pozváni k večeři beránkově. Amen.
Modleme se. Bože, ty obnovuješ naše síly svými svátostmi. Pozvedej nás neustále svou pomocí, abychom vytrvalou spoluprací s tvou milostí směřovali ke spáse skrze Krista našeho Pána. Amen. Takže jsou aj ohlášky, já myslím, že ne. Vše svaté budou v pondělí, ve čtvrtek a v pátek večer o 6:30. V pondělí za zemřelou manželku a pomoc Boží pro celou rodinu. Ve čtvrtek za zemřelou sestru a jeho syna. V pátek je památka svatého Vincence z Pauly, kněze. Vše svatá dětská bude večer o 6:30 za zemřelou Zdeňka Ludmilu Hlaváčkovi a rodiče. V sobotu je slavnost svatého Václava, pro nás doporučeně zasvěcený svátek. Proto porobte prácu a dojděte večer v 17 hodin, prosím vás, na mši svatou ke cti našeho hlavného patrona, svatého Václava. Vše svata bude za živé a zemřelé Václavy z Boršic. Bude sloužit novokněz Václav Slivka. On bude po mši svaté pak udělovat novokněžské požehnání. Že za novokněžským požehnáním i nohy se mají zedrat, ne za slivkou pod stromem, to můžeš pozberat dovtedy a potom přijďte tu, fakt budeme se těšit. Předtím bude ještě tady v kostele svatba ve 14 hodin, Petr Náplava tady ze Stříbrnic a Kateřina Železníková tady od nás z Boršic. Takže pentláci, vdávají se vám a žení kamarádi, kteří s vámi tancovali, tak na ně myslíte i v modlitbách potom. Příští neděli je 26. v mezidobí. Vše svata bude ráno v 7:30 za naše rodiny a za naši farnost. V 10:30 za zemřelou Václava Heliu, rodiče z obou stran a duševočistci. Příští neděli je celostátní sbírka v kostelích na ty postižené povodněmi. Takže myslíme na vás. Ať svítí sluníčko opravdu, ať vám ty domečky nějak vyschnou, ať máte lidi, kteří vám pomůžou. Ať poopravujete, co se dá, dělen hezky teď pro vás. Pán Bůh vám záplat za vaši štědrost. My tam nemůžeme nějak jít. Ať nám zavolají, kdy půjdeme, zorganizujeme. Ale finančně můžeme pomoct i kdykoliv a tak buďme štědrý. Drazí duchovní otcové, vážený pane senátore, přítomní zastupitelé, drazí bratři a sestry, já jsem přemýšlel dlouhou dobu, už je to dávno, nad tím, co tady řeknu a jak vyzdvihnu spolky. A při tom přemýšlení jsem zjistil, že vlastně spolky tvoří většinu té naší obce, vlastně většinu toho života. Spolky nás baví, umí zahrát, umí zatancovat, spolky vyrábí vynikající vína, spolky nás doprovází při křtu i na té cestě poslední. Všechno toto je spolková činnost. Ve spolku jsme ve farnosti a velký spolek je obec jako taková. Proto bych vám chtěl poděkovat všem, kteří tvoříte jak obec, farnost, tak všechny ty menší spolky, formální nebo neformální, za to, co děláte, protože to není jenom o té vaší hlavní činnosti, kterou buď tancujete, nebo vyrábíte víno, nebo zpíváte, ale i o tom, že vytváříte vztahy v té dědině. A to je, myslím si, to nejdůležitější na tom, že ty vztahy jsou to potom úžasné a já jako přistěhovalec můžu říct, že tady jsou vztahy
nadprůměrné, že tato dědina je úžasná a myslím si, že to je tím, že tu je taková bohatá spolková činnost. Vám, kteří se staráte o ty spolky jako vedoucí předsedové, děkuju za vaši činnost. Je to taková sisyfovská práce, mnohdy s tím určitě chcete seknout, ale stojí to za to, protože pak, když se podíváme tady na tu drobotinu, která teprve vzniká a vy vytváříte to zázemí pro ně, tak vy jim to předáváte dál a žije to, pokračuje. Takže za to vám patří obrovské díky a já bych chtěl, protože toto jsem si připravoval už dávno předtím, než nás postihlo to, co bylo minulý týden vlastně o víkendu s tou velkou vodou, takže bych vám chtěl ještě jednou poděkovat všem spolkům, protože všichni se neuvěřitelně zapojili. Kdybyste je viděli, jak tam pytlovali, jo, v tom dešti, myslivci, hasiči, Pentla volala, sportovci volali, vlastně všichni, kdo jsou jakýkoliv spolek, tak se ozval s jakoukoliv pomocí a vlastně díky vám jsme to celé zvládli. Bylo to dost těsné, ale vyšlo to, takže vám patří velké díky ještě jednou za tu vaši spolkovou činnost, protože díky tomu to tady tak funguje dobře, jak to funguje. Potom bych chtěl taky při této příležitosti pozdravit občany, kteří jsou zasaženi povodní. U nás to tady dopadlo dobře, my na vás ale myslíme, jak myšlenkou, tak modlitbou. Samozřejmě pořádáme sbírky a chceme vám strašně moc pomoct. Vím, jaký byl ten strach, když tady byla ta voda těsně před vylétím. Vy jste to zažili s tou vodou, moc na vás myslíme, posíláme vám modlitby, ať to všecko dobře dopadne. No a při této příležitosti, protože ten nápad vlastně uspořádat takovouto akci pro spolky, to jsem neměl já, ale tady Michal. A já bych mu chtěl moc poděkovat za to, že to celé uspořádal, protože já jsem mohl jenom přijít a tady promluvit a bylo to pro mě jednoduché, on to odedřel. Takže Michale, velké díky, Pán Bůh zaplať za to. A já mu tímto předávám slovo. Chvála Kristu i ode mne. Jak pán starosta zmínil spolky, tak musíme taky, já navážu na druhou věc, že z těch spolků vzešlo duchovní povolání, protože náš rodák Drahomír Vojtěch, který byl taky stárkem, a dneska obléká liturgické roucho, jsme strašně moc rádi, Vojtěchu, že jsi mezi námi, že se nestydí za naši obec, že vždycky rád přijíždíš spolu s bratrem Miroslavem, který působí v litoměřické diecézi. Takže díky vám jsme hrdí, že máme duchovní povolání v naší farnosti. Vám, otče Jane, děkuji za to, že před 40 lety jste zvelebil tento chrám při obnově a my jsme v letošním roce vlastně na popleční středu byla poslední mše svatá zde v kostele. Chci poděkovat všem, kteří se přičinili o výmalbu tohoto kostela, kteří se přičinili o opravu těchto lavic, kteří se přičinili o zakoupení těchto krásných křišťalových lustrů, ti, kteří vyrobili tento krásný hlavní kříž a všem dobrovolníkům, brigádníkům, ženám, že jsme zvládli tohle krásné dílo. Upřímně Pán Bůh zaplať za vás, protože bez vás by tento chrám nevypadal tak, jak je. A za tím celým stál náš duchovní otec, otec Anton Kasán. Otče, velké díky za to, že vytváříte v nás také pozitivního ducha, který obnovuje, který buduje, protože bez vás by tohle dílo nebylo. Upřímně Pán Bůh zaplať, otče, že jste mezi námi už 15 let a věřím, že ještě nějaký rok budete. Díky moc. To není o mně. Já chci vzkazat i všem starostům, jak se některý dívá. Vztahy, obec, farnost, to je důležité.
Dívejte, my jsme jak kamarádi, já mám 8 dědin na starost. A i v těch dědinách jsou parádní starostové, zastupitele. A keď budeme takto držet a nebudeme říkat, ten kostel to je farnosti, to se mě netýká. Týká. Ty jsi farnost. I keď do kostelička nechodíš, ale tvoje mamka třeba chodila, nebo prababička, která to stavěla. A to si tak všichni uvědomme v této vlasti. Pozrite, kolik tu máme božích múk, křížů. To byla víra našich předků a my se o to musíme starat. A rádi se budeme starat, ale bez obce neuděláme ani my nic. Bez dobrého starostu, místo starostů, zastupitelů. Protože my jsme obec. Držte se všichni a poděkujme i paní Marii touto kytici. Krásnou neděli, no to byl zážitek, že se ani nechce jít. Držte se všichni u televize, co jste, i vy kněži. Tak dáme požehnání a i 3 můžeme dát poté. No, Pán s vámi, požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně. Bohu díky.